Vážení přátelé, pár slov ke změně systému. Nyní žijeme v době obrovské epochální změny. Prosím, kdybyste se dívali na ty obrázky, protože ty jsou důležitější než to, co já budu říkat. Ta první změna znamená v tom, že člověk už není hlavní pracovní silou. Počítače, roboti, technika přebírá víc a víc prací a za chviličku přebere veškerou práci, kterou dneska my považujeme za běžnou práci. A je potřebné si uvědomit, že z hlediska ekonomiky jsem tam napsal takovýto vzorec, že suma všech cen se rovná suma veškeré lidské činnosti a to se dorovnává množstvím peněz v oběhu. Proč o tom hovořím? Protože když tu lidskou činnost škrkneme, tak můžeme škrknout ceny a tím pádem můžeme škrknout i peníze. A to je ten druhý bod, který bude v blízké budoucnosti zrušen. A to jsou, bych řekl, ty základní principy, které nás posunou do budoucnosti. Čili tato epocha končí, která je vlastně limitována tím, že člověk pracoval a dřel doslova. Ta dřina bude odstraněna a stejně tak budou odstraněny peníze. Kapitalismus tady není od jak živá. Předtím byl feudalismus, kde rozhodujícím prvkem, rozhodujícím zdrojem bohatství byla půda, čili jídlo. Kdo chtěl být bohatší, musel mít větší plochu. Takže všechny války se vedly o území. Jakmile přišel kapitalismus, tak místo půdy a jídla přišel kapitál a peníze. Kapitalismus si vynutil změnu systému, z monarchie se staly republiky. A v podstatě teď jsme v další takové přechodné době, už v ní jsme, kdy nastává nová epocha, kde se změní kapitalismus na něco nového, republiky se změní na něco nového, čili změní se politický systém, změní se ekonomický systém. Přechod z jedné té epochy do druhé je vždycky určité přechodové období. Přechod z feudalismu do kapitalismu trval více než 100 let. Co vyvolalo tento přechod? Rozmach nových objevů a vynálezů, zintenzivnění využívání přírodního bohatství. Čili to si vynutilo potřebu volného pohybu pracovní síly, čili musela se změnit systém monarchie a tak dál. A motivace k rozvoji kapitalismu byl zisk. Zisk byl odměnou za podnikateli, za tu podnikavost, za produktivitu práce. Množství peněz v oběhu. Za feudalismu bylo zhruba stejné množství zboží a tomu odpovídalo stejné množství zlatých peněz. Zlata přibývalo málo, čili to zboží bylo stejné. Takže já, když jsem se díval do archivu, tak jsem zjistil, že za Karla IV. Jedna kráva stála 5 zlatých. O 400 let později za Marie Terezie jedna kráva stála opět 5 zlatých. Čili ceny zůstávaly stejné, žádná inflace. Ovšem, přišel kapitalismus a výrazně se zvýšilo množství zboží. Jo, naraz tam máme dvě hromádky zboží, ale jenom jedna hromádka peněz, zlatých, protože zlata nepřibylo. To znamená, že ceny zboží by musely klesat, protože množství zboží se musí vyrovnávat zhruba množství peněz v oběhu. Jo? Ale to by nebylo motivující. Takže aby kapitalismus mohl fungovat, tak ho zachránili papírové peníze. Proč? Protože papírových peněz se natisklo vždycky tolik, kolik bylo potřeba, aby to odpovídalo množství zboží. Mimochodem, to je do dneška vlastně hlavní prací státní banky. Státní banka dělá statistiky, Fed dělá statistiky, Světová banka dělá statistiky. A dělá to proto, že by měla správně vždycky dorovnávat, kolik se vyrobí zboží, tolik dodá na trh peněz, aby to odpovídalo s tím, že se připouští drobná inflace. Víte, že ten inflační cíl je kolem 2% ročně inflace. Každý systém trvá tak dlouho, dokud ho někdo nezneužije.
A tady tento systém byl zneužit. To znamená, že bankéři vytiskli víc peněz, které si ponechali a přes různé fondy skoupili vlastně podniky po celém světě. Čili dnes skupina zhruba 2000 lidí vlastní asi 60% majetku celého světa. A je to za natištěné peníze. My jsme dneska v přechodovém období druhém. Co vyčerpalo užitečnost globálního kapitalismu? Státy jsou rozděleny do 5 kategorií. Místo podnikavosti se odměňují bankéři tím, že si tisknou peníze. Zisk je motivací jenom pro malé firmy v nižších kategoriích. Čili my tak, jak tady jsme, pořád fungujeme v kategorii zisku, a kdybychom byli v té vyšší sféře, tak si ty peníze natiskne, nepotřebujeme zisk. Jo? Všimněte si, že takový Elon Musk podniká 20 let a nemá žádný zisk. Jak je to možné? Kdo z nás by mohl fungovat 20 let a nemít zisk? A přitom neustále investoval. Jo? Takže funguje tím, že si ty peníze natiskne. Dluhy. Výhody má ten, komu bankéři nejvíc půjčí. Jo? Čili jinými slovy, bankéři rozhodují, kolik kde se bude investovat. To znamená, že svrchovanost státu už je prakticky jenom formální. Takže tím nastává opět potřeba změny hospodářského a tím i politického systému. V čem spočívá vyčerpání kapitalistického systému? Jsou to za prvé dluhy, které zvyšují životní úroveň hlavně státu čtvrté a páté kategorie. Pak je to dolar jako světová měna. A pak je to otázka spotřeby, čili honba za ziskem vytváří tlak na spotřebu. A pak je to ten prvek, čili člověk, že už není hlavní pracovní silou a je nahrazován automaty, počítači, roboty a tak dále. Podívejme se na jednotlivé položky. Takže dluhy zvyšují úroveň. Podívejme se na vztah mezi cenou a penězi. Čili já jsem to tady trošku rozvinul, čili ta suma cen se rovná sumě lidské činnosti, kterou si můžeme říct, že je to suma mest plus suma zisku plus suma dluhu a to se vyrovnává množství peněz v oběhu. Nic jiného tam není. Jo? My byste mě mohli nabídnout, že v těch cenách jsou zahrnuté, já nevím, kromě mest a zisku ještě náklady na suroviny, energie, daně a já nevím co všechno. A když se nad tím zamyslíte, tak zase jsou to jenom mzdy a zisky. Protože na začátku příroda je zadarmo. Všechno, co se vydoluje ze země, je zadarmo. Až když na to vstoupí lidská ruka, nebo tam někdo přijde a prostě si obsadí nějaký důl, tak teprve se tomu dává cena. Jo? Čili cena je jenom otázkou mest, zisků, a v poslední době se do té rovnice přidávají ještě dluhy. A to se dorovnává množstvím peněz v oběhu. Ten množství peněz v oběhu má zpoždění zhruba 6 až 9 měsíců za nárůstem tady těch mest, zisků a tak dále. Čili není to okamžitě, že by teď se změnily ceny a teď se změnilo množství peněz v oběhu. Je tam zhruba to zpoždění těch 6 až 9 měsíců. Jinak jsou to spojené nádoby. Když zvýšíme dluhy, všimněte si, je třeba hypotéky. Jsou obrovské objemy dluhů. To se přidá do oběhu a automaticky začnou se vyrovnávat ty hladiny, to znamená zvednou se ceny. Čili v momentě, kdy se přidá víc peněz do oběhu ve formě dluhu, zvednou se ceny. Ovšem, když se splácí ty dluhy, tak ty peníze se zase z oběhu stahují. To znamená, že když to stáhne, měly by se ty hladiny snížit. No? Ovšem tak to není. Proč? Protože jsou úroky a ty úroky vlastně nahradí tu položku těch dluhů a druhá část jsou státní dluhy, které se automaticky nevrací. Žádný stát na světě nevrací dluhy. Takže tím pádem těma půjčkama, úrokama se neustále zvyšují ceny. Podívejme se na ten pravý sloupeček podrobněji.
Tady vládne dolar jako světová měna. Kdo dodává peníze bankám, aby je mohli půjčovat? Čili část peněz se uloží do banky ve formě mest, a, nebo z mest a ze zisků. Jo? Čili kdyby banka půjčovala jenom tyto peníze, tak by v podstatě jsme byli na úrovni toho Karla IV., to znamená, že peněz v oběhu by bylo pořád stejně a žádná inflace, nic takového nebylo. Ale skutečnost je jiná. Banky mají povoleno půjčovat 6x víc peněz, než kolik mají reálně doma na účtě. To znamená, že jedny peníze půjčují 6x. Jo? A tyto peníze se dostávají do oběhu. V momentě, kdy je přetavíte na peníze, už nepoznáte, které peníze jsou z půjček a které peníze byly reálně vydělané. Jo? Ale množství zboží, které vydělali ty první peníze, je jenom jedno. Takže co se stane? V podstatě ty peníze se zdevalvují. Jo? To znamená, že půjčky a úroky devalvují měnu, protože životní úroveň odpovídá množství zboží, mohli bychom to rozšířit ještě a služeb třeba, které za ty peníze dostáváte. Ovšem zcela jiná situace je u světové měny dolaru, čili v tomto případě Spojené státy americké, které emitují světovou rezervní měnu. Tam je to jinak. Ty dolary, které se dostávají ve formě půjček, oni pošlou do světa a tam se vymění za zboží. To znamená, že Američani dostanou další dávku zboží, takže ve výsledku jejich životní úroveň výrazně vstoupne o tu výši natištěných, nově natištěných peněz. No? Jak se to dá docílit? No, musíte donutit všechny státy na světě, aby vám za vaše natištěné peníze dodávali zboží. No, no a jak to uděláte? No, musíte vyhrát válku. Oni vyhráli druhou světovou válku, takže v roce 1945 se sešli bankéři z celého světa v Bretton Woodu ve Spojených státech a tam se dohodli na této koncepci, že zkrátka světovou měnou bude dolar a všichni budou platit v dolarech. No? A od té doby armáda Spojených států tady toto dodržuje, protože když v Libii si řekli, že budou prodávat naftu za jiné peníze než dolary, tak se Libie prostě vymazala ze světa a bylo vyřízeno. Jo? Čili kdokoliv, kdo se chtěl trhnout z tohoto systému, tak hold těch 800, přes 800 amerických základen po celém světě se aktivovalo a aktivně prostě potlačili jakýkoliv takový pokus. Otevřeli se hranice pro migranty do Evropy. Třeba. No, ovšem, když se někde přidá, jinde se musí ubrat. To znamená, že o ten podíl zboží, který se dodá nebo prodá za ty bezcenné dolary, tak o ten díl se zase sníží životní úroveň v tom zbytku světa, kromě Spojených států. No. No, aby celý ten systém fungoval, tak se vymyslela hierarchie rozdělení do 5 kategorií států. V té první kategorii jsou ty nejméně rozvinuté státy, kde je jenom těžba surovin a zemědělství, většinou státy Afriky, Asie. V té druhé kategorii už jsou nějaké menší firmy, menší druhy zpracování, abych připomněl třeba v rámci Evropy Rumunsko, Bulharsko jako takový příklad těchto zemí. V třetí kategorii jsme my. Tam jsou tedy dceřiné společnosti a ve všech těchto třech kategoriích jsou komerční banky dcery, či dceřiného typu. Čtvrtá kategorie už má komerční banky matky a jsou tam sídla nadnárodních společností. Je to například Německo, západní Evropa. No a v páté kategorii jsou nadnárodní banky, nadnárodní fondy. V každé té kategorii jsou vždycky, nebo existují i všechny ty podniky v těch nižších kategoriích. Takže například v té třetí kategorii, což je náš případ, jsou kromě
dceřiných společností, jsou tam i malé firmy, je tam i těžba surovin, je tam i zemědělství. Ale už tu nemáme komerční banky matky a nemáme nadnárodní společnosti. Jo? A nemáme povolené je mít. Třeba JZD Slušovice bylo v této kategorii, bylo zlikvidováno. Škoda Plzeň byla v této kategorii, byla zlikvidována. ČKD mělo šanci být v této čtvrté kategorii, byla zlikvidována. Jo? Zbrojovky a tak dále a tak dále. Jo? Čili v 90. nebo 90. po 89. jsme byli zařazeni do třetí kategorie. Všechno, co nespadalo do třetí kategorie, bylo zlikvidováno nebo prodáno. Jo? Takže my do dneška máme povoleno zůstat v této kategorii a můžeme se pohybovat jenom v rámci tady těchto věcí. Jo? Musím ovšem říct, že i ta kategorie má spodní hranici a horní hranici, takže kdybychom dělali politiku typu Orbána, tak bychom sice byli furt ve třetí kategorii, ale nahoře, kdežto s tou dnešní naší vládou jsme taky v třetí kategorii, ale dole. Jo? Čiže děláme všechno jinak. No to samé, ta čtvrtá i pátá kategorie vždycky obsahuje všechny ty nižší. Prosím. Rusko podle mě je tak někde v té druhé kategorii a balancuje na kategorii třetí a díky vytvoření BRICSu má dneska všech pět kategorií, respektive zrušili systém kategorií. Ta Čína, celý ten BRICS se vymanil z tohoto systému, já se k tomu hned dostanu. Jo? Tak jako my jsme do roku 89 v rámci socialistického tábora nebyli začleněni do tohoto systému, takže u nás jsme měli všechny kategorie. I naše banka byla svéprávná, čili měli jsme pátou kategorii v podstatě. Jo? Ale po 89. jsme byli zasunutí sem a ty důsledky jsou jednoznačné. Čili celý BRICS, já se k tomu potom dál dostanu, je vlastně, se vymanil z této kategorie a vlastně zrušil ten systém těch kategorií. Čili tady vidíte podle těch šipek, jak všechno se ovládá, čili buď se to ovládá přímým řízením, anebo prostřednictvím bank. No. My jsme před 10 lety uvažovali o výstavbě lihovaru, už vlastně před 13 lety. No a potřebovali jsme tam úvěr něco přes 2 miliardy korun. Já jsem osobně obešel všechny banky v Československu a všude mě řekli, že mají limity buď do 700 milionů, nejvíc myslím komerční banka 1,3 miliardy, ale že prostě nad 2 miliardy se musí zeptat u své matky a ty to všechny jednomyslně zamítli. Tak akorát z Rakouska jsme dostali neoficiální zprávu, že kdyby jsme ten lihovar chtěli postavit z druhé strany Dunaje, tak bez problému. Jo? Takže tolik k těm kategoriím. Takže samozřejmě zisk proudí, se odčerpává z těch spodních kategorií směrem nahoru. No a tak toto vypadá ten zelený sloupeček jsem tam namaloval jako životní úroveň v těch jednotlivých státech. A když se tam vezmou v úvahu ty bezcenné, ty bílé chlívečky těch bezcenných peněz, tak ty samozřejmě snižují tu životní úroveň v těch nižších kategorií, kromě té páté kategorie. No a v současné světě, co se děje, čili ta skupina BRICS, která byla založena roku 2009, přestali používat americký dolar jako celosvětovou měnu. No? Čili byla to velmi radikální věc, která většině lidí vůbec nic neříká. Ale podívejme se, jak to fungovalo. Čili tady je to graf čínský zahraniční obchod, v jakou měnou se platilo. Čili v roce 2010, těsně po založení toho BRICSu, ještě všechno se platilo v dolarech, nebo v těch čínských juanech se neplatilo nic. A vidíte, že loni v koncem roku už se dostali na 50%.
To znamená, 50% už se neplatí v dolarech, to znamená, 50% se neodvádí tím systémem do Spojených států, proto Spojené státy mají obrovské finanční problémy. Podívejte se ještě rok 2022, za prvních 8 měsíců měli příjmy ve Spojených státech 3,37 bilionů dolarů, výdaje 3,8, čili rozdíl. Deficit měli 13%. A za letošní stejné období roku 2023 už je ten deficit 39%. Čili je vidět, že ty Spojené státy se silně propadají, protože jim chybí ten příliv peněz ze světa. Těch 50% z té Číny už dělá prostě moc. Když vezmeme v úvahu, že teď se BRICS ještě rozšířil o další státy, a ne nevýznamné, tak si myslím, že ty Spojené státy to dlouho neudrží. Čili příjmy z úroků a dluhů, respektive co se stane, když všichni přestanou platit zahraniční obchod v dolarech, no, tak příjmy z úroků a dluhů budou zrušeny. Národní měny nahradí bezcenné peníze, to znamená, zvedne se životní úroveň v těch nižších kategoriích. No, ale problém začne ve státech třetí, kde bude ten problém malý, ale hlavně té čtvrté a páté kategorie, kde ten propad bude obrovský. Ve Spojených státech odhaduju, že ten propad bude asi 2/3, čili propadne se na 1/3 dnešní životní úrovně. To znamená, že Američani se propadnou přibližně na naši životní úroveň. Čili nebude to úplně jako na dno, ale dneska mají výrazně vyšší životní úroveň. Tímto způsobem si myslím, že přijdou o hodně. Respektive už dneska přišli. Už dneska jsou tam ty problémy. Jsou dvě možnosti, jak tento problém řešit. Protože samozřejmě ty stávající elity dnešní nečekali se založenýma rukama. Ten problém vznikl 2008. Čili od roku 2008 se hledá řešení a samozřejmě ty současné elity nechtějí odejít z trůnu. Jo? Takže vymysleli systém globální reset se světovou vládou. Na druhé straně proti tomu je systém lokální reset, čili rozdělit svět na jednotlivé samostatné svéprávné státy, které by mohly fungovat na principu partnerství a tak dále. Takže podívejme se na ty dva programy, na ty dvě možnosti řešení. Globální reset vymyslel opačný systém. Zvýší se ceny, což v našem případě byly emisní povolenky. Od roku od 1.1.2021 se zvedly emisní povolenky za elektřinu z předcházejících zhruba 70 haléřů za kilowatthodinu plus přibližně 2 koruny. Říkám přibližně, protože tam je obrovský rozptyl, jinak jsou plynové elektrárny, jinak uhelné, jinak a tak dále, na to máme tady experty, takže já to mám zaokrouhlené na nějakou průměrnou částku. Tak, no a čili to zvednutí cen muselo být doprovázeno zase na druhé straně přílivem peněz. Ten příliv peněz se vytvořil takzvaným kvantitativním uvolňováním, to znamená, že se intenzivně dotiskly peníze, které se přímo dostaly do oběhu přes státní banky a přes státní dluhy. Jo, a k tomu pomohl zase ten COVID. Takže je to dost... A tady se podívejte, jak ten dotisk těch peněz, jak to v té Americe hodně poskočilo. To znamená, že proti roku 2008 se zvedlo množství peněz v oběhu, či konkrétně dolarů ve Spojených státech 10x. Či v tom roce 2000, co tam máme za 20, tuším, byl obrovský dotisk dolarů, který vyrovnával tady tuto záležitost. Takže Američani si chvilku pomohli tím, že natiskli další peníze. No a co se stalo? Čili zvýšila se váha emisních povolenek, což není samo sebou. V podstatě programem toho globálního resetu je nahradit peníze, nahradit dluhy uhlíkovou stopou, nahradit úroky emisníma povolenkama. Kdyby se jim to povedlo, tak tento systém
by zůstal v podstatě stejný a ty současné elity by zůstaly dál u moci. Čili ten program emisních povolenek není nic nevýznamného, co se nás netýká, co se týká jenom elektráren a nám to může být jedno. Naopak, ten se bude neustále expandovat a rozšiřovat, protože by měl nahradit v podstatě dolar jako takový, jako měnu a měl zachovat tady tento systém. Proti tomu existuje lokální reset. Čili tady se předpokládá, že budou zrušeny kategorie států. Co to znamená? Ty zisky, které odchází vždycky z té nižší kategorie do vyšší, tak se rozplynou, čili nedorazí do čtvrté kategorie, zůstanou doma a to samé z té páté kategorie zůstanou zisky v těch nižších kategoriích. A že to nejsou malé částky, to ukázalo nedávno v Mali, kde jste určitě postřehli, že prodávali to za pár haléřů a než loď dorazila do Francie, tak už to bylo stokrát dražší. Jo? Čili ty spodní kategorie jsou drancovány obrovským způsobem, takže když ty peníze tam zůstanou, tak to bude obrovský skok. Čili nastane jakási ekonomická spravedlnost. Jako úplná spravedlnost nikdy nebude, ale připusťme, že to bude lepší, než to bylo doteď. Podívejme se ještě na jiný bod, a sice otázka spotřeby. V tom současném a dosluhujícím systému se musí zboží co nejrychleji spotřebovat, aby se mohlo koupit nové, aby se stále zvyšoval zisk. No? Čili tento systém logicky musí skončit, protože nemůžeme tu přírodu drancovat zbytečně do nekonečna. Takže je tu další problém. Čili honba za spotřebou určuje taky, které technologie se použijí a které se používat nebudou. Čili určité patenty, které prodlužují životnost nebo omezují spotřebu surovin, tak ty se schovají do šuplíku, protože v tomto systému prostě nevyhovují. Na druhou stranu je taky jedna věc, protože jsem slyšel spoustu nadávek na různé technologie, které nám budou brát práci. Jo, tak chci říct, že technologie jsou vždycky neutrální. Až člověk, který tu technologii použije, jí dá buď kladný nebo záporný směr. Letadlo může nést bomby a může nás taky vést někam na rekreaci. Jo? To samé řada dalších technologií. Takže podívejme se na to. Program Great Reset, například základní příjem. Jo, pokud bude fungovat podle programu Great Reset, to znamená, tam bude řada podmínek, čili tento program základní příjem je podmíněný a pokud někdo nesplní ty podmínky, tak bude perzekuován snížením příjmu, omezením pohybu, omezením nákupu zboží a tak dále, a tak dále. Na druhou stranu nepodmíněný příjem bez jakýchkoliv podmínek, čili kde každý občan od narození do své smrti bude mít nárok na základní nepodmíněný příjem, tak tam naopak to může být základem k přežití té přechodné doby, než ty stroje a technika všechno přebere naši práci, protože jinak budeme mít víc a víc nezaměstnaných, víc a víc lidí bez práce a tak dále, anebo naopak půjdeme zpátky a budeme rozbíjet ty stroje, zařízení a vracet se do Vy Marie Terezie, což bychom asi nechtěli. Takže buď podmíněný základní příjem, což nám vytvoří digitální koncentrák, anebo naopak nepodmíněný, který bude základem k přežití společnosti jako takové. Elektroauta. Další taková technologická záležitost. S baterkama je to špatné, bez baterek by to bylo vynikající auto. Nikola Tesla před 90 lety instaloval do svého auta elektromotor a jezdil na anténu. Postavil věž, vysílal silovou elektřinu bezdrátově. Konec konců každý má v kapse mobilní telefon a mobilní telefon přenáší 5 W energie. Jo? Tak proč by nemohl přenášet 5 kW nebo 5 MW?
Jo? Nikola Tesla už to provedl před 90 lety a to auto jezdilo. Jenomže všechny jeho patenty platil jistý naftový magnát J.P. Morgan a ten prohlásil, přece z nás nebudou prodavači antén. On potřeboval prodávat ropu, ne antény. Jo? Takže šel do šuplíku, do dneska nikdo neví, kde ten patent skončil. Jo? Druhý příklad, jaderné elektrárny. Dnešní jaderné elektrárny jedou na uran 235, kterého je jenom 0,9% v tom palivu. Ten zbytek je uran 238, jo, který se neštěpí. Jo. V Rusku před rokem spustili v Bělojarské elektrárně reaktor BN800, který využívá uran 238. Čili on musí projít napřed určitou úpravou, kde se změní na plutonium 239 a to plutonium potom za určitých okolností vyrábí elektřinu. Takže jenom jako příklad, v naší republice ke konci loňského roku jsme měli 3460 tun vyhořelého paliva, které pořád obsahuje 95% uranu. Ovšem izotopu 238. Kdyby jsme ho použili, kdyby Temelín a Dukovany měli technologii té bělojarské elektrárny, tak by nám tato zásoba vydržela na 800 roků. Jenom to, co tam je teď. Jo? Takže jenom, že není zájem, protože ten uran je lepší prodávat, dolovat a prodávat a spotřebovávat, než aby něco naraz zamrzlo na 800 roku. Nebyl by z toho žádný velký kšeft. Jo? To samé čipy. Můžou sloužit k ovládání lidí, anebo naopak nám můžou sloužit k zvýšení bezpečnosti a celé řadě dalších věcí. Čili u všech technologií můžeme buď využít tu zápornou stránku, anebo naopak tu kladnou. Čili já bych se přikláněl k tomu využití té kladné stránky. Čili pokud skončí honba za ziskem, protože ten zisk je motor kapitalismu jako takového, nebude tlak na spotřebu, vytáhnou se ze šuplíku patenty, sníží se spotřeba surovin i energie. Jo? No a jsme u tohoto bodu, že člověk už není hlavní pracovní silou. Lidi vždycky museli pracovat, vyrábět si jídlo a věci nutné k přežití. Teď spoustu té práce přebírají stroje, technologie, počítače, roboti. Tak podívejme se, jaká je skladba lidí. Když jsem se díval na statistický úřad, tak důchodců je 27%, práce schopného obyvatelstva 40%, dětí 33%. Podívejme se na tu prostřední položku práce schopné obyvatelstva. V roce 1990 v té oblasti výroby, čili tam, kde se tvoří ty hodnoty, které jsou základem pro životní úroveň, protože ten zbytek je servis, který je taky nezbytný, ale netvoří přímo ty hodnoty. Čili v té oblasti výroby bylo zaměstnáno 55% lidí. V roce 2021 už v té oblasti výroby pracovalo jenom 30% lidí. Jo? A vidíte tam nahoře, že nám vzniklo takové to bílé políčko, že nám vznikly, že tu máme spoustu lidí, kteří prostě nedělají nic. Jo? Buď je to z té oblasti, kde už mají tolik peněz, že nemusí dělat, anebo naopak jste ti nejchudší, kteří prostě vypadli z toho řetězce pracovního. Jo? Tady bohužel jsem nezjistil, statistický úřad to nezjišťuje, takže nevím, kolik těch lidí je. Nicméně, prognóza na rok 2035 říká toto. Lidí, kteří budou vytvářet ty hodnoty, bude jenom 10%, zhruba stejné množství lidí bude tvořit servis a ten zbytek nebude dělat nic. A máme další problém. Velký problém. Opět máme dvě možnosti řešení. Jo? Ten globální reset to řeší tím, že prostě ty lidi škrknem. Ty, které nepotřebujeme, tak zredukujeme. Čili bude stačit 10 až 20 %
lidi, populace k tomu, aby všechno zabezpečili a ten zbytek je potřebné zlikvidovat. Jo? Vytvořit megaměsta, vybudovat digitální koncentrační tábory, předat řízení ekonomiky globálním korporacím, zlikvidovat zbytky národních států, čili vybudovat světový stát se světovou vládou a bude k tomu stačit 10 až 20% obyvatel. A je to oficiální program. A odtud tedy pramení tlak na snižování produkce potravin, kvality potravin, postupného omezování zemědělství, čili není to žádná hloupost politiku, ale je to program. No. Ten program se jmenuje Inkluzivní kapitalismus, oficiálně běží od roku 2014. No. Jejich produkce je uprchlická krize, COVID-19, energetická krize, válka na Ukrajině a finanční krize, která je na spadnutí. Podporuje Aspen Institute, Světové ekonomické fórum v Davosu a další národní spolky elit, jako je Římský klub, Bilderberg klub, Trilaterální komise a celá řada dalších. Evropská unie to v plném rozsahu podporuje, včetně naší vlády. No a ve volbách tento program nevědomky podporuje většina národa naší republiky. Máme ovšem alternativu, a sice lokální reset. Čili při zachování plného počtu obyvatelstva provést změnu hospodářského systému, změnu politického systému a vytvářet podmínky pro novou náplň života lidí. Už dneska vidíme spoustu profesí, které před 30, 40, 50 lety byly naprosto nepředstavitelné. Takové fit kluby a podobně, to dřív nebylo. Jo? Když měl někdo potřebu makat, tak tam běž naštípat dříví a bude to. Dneska už to potřeba není. Jo? A bude to čím dál víc, čili budou se vymýšlet nové profese a tak dál, které budou lidi chtít, potřebovat nebo budou rádi dělat a tak dál. Je potřeba proto vytvářet podmínky. Užitečnost kapitalismu. Zisk byl odměnou průkopníkům, čili na začátku kapitalismu. Čili ti, kteří zaváděli do praxe výsledky vědy a techniky, zisk podporoval, motivoval tvůrčí a aktivní lidi. Čili zisk jako takový byl užitečný. Ale dneska na konci globálního kapitalismu zisk tiskem peněz. Nezasloužený zisk podporuje sobectví, rozděluje společnost. Snaží se udržet aroganci, lží, nenávistí a vrcholící válkou. Čili zisk jako takový ztratil užitečnost. Čili můžeme říct, že kapitalismus se vyčerpal. No a aby toho nebylo málo, tak vidíme, že končí impérium Spojených států, končí kapitalismus, končí protestantství, konec státních útvarů, tak jak je známe za posledních tisíc nebo přes tisíc let, ale také konec křesťanství. Když se tak podíváte, všechny tyto záležitosti upadají dneska. Jo? To znamená, že tento konec nebude jenom pouhá výměna jednoho hegemona Británie za Spojené státy nebo podobně, ale že ta změna bude daleko radikálnější a zasáhne všechny oblasti, čili i hospodářské, politické a až po duchovní záležitosti lidí. Všechno je potřeba změnit. Podívejme se ještě na to současné ovládání planety, čili ta hierarchie moci je vytištěná na dolarové bankovce. Je to tady tento detail, čili tato pyramida, která má dole datum 1776, což je jednak datum vzniku kapitalismu, tak jak je definoval Adam Smith, a stejně tak vznik Spojených států amerických. Ta spodní část pyramidy, vidíte, že ta pyramida je rozdělena na dvě části, ta spodní část představuje těch pět kategorií, jak jsem o nich hovořil. Ta horní část je rozdělena na tři skupiny. Je to část nejvyššího, část skupiny A a skupiny B. Až do roku nula, čili do příchodu Ježíše Krista, vládla skupina A nad světem. Jo?
Ta byla odstavena od moci a potom zhruba 2000 let vládla skupina B. Od roku 1988 se zaznamenal návrat skupiny A, která se od té doby přetahuje s tou předchozí skupinou o moc. No, předpokládáme, že zvítězí skupina A, která zavede zcela nový pořádek. Proto hovořím, že vlastně se uzavírá celá éra 2000letého vývoje lidstva a bude pokračovat něco zcela nového. V rámci přechodného období padne postupně celý systém. Jednak systém dolaru a systém peněz, jednak padne kapitalismus a jednak padne i tato řídící pyramida, jak jsme o ní hovořili. Současný globální svět jako celek má v podstatě všechno. Čili má dostatek potravin, má dostatek průmyslu, má dostatek surovin, včetně ropy, zemního plynu, uhlí, železné rudy. Zkrátka je všechno. Jenom je to nerovnoměrně rozdělené. Krize 2008 signalizuje konec globálního kapitalismu. A v té době se to rozštěpí na dvě skupiny. Tu jednu ovládají Spojené státy a druhou Rusko. Obě jsou nesoběstačné. Ta skupina Spojených států nemá dost surovin a ta skupina v Ruska nemá dost potravin a technologií. Bavím se o roku 2008. Dneska už se to trošku posunulo. K tomu se dostaneme. Čili od té doby začíná boj o soběstačnost. No. V 2009, čili rok poté, už vzniká skupina BRICS s tím, že na druhou stranu je zase a začne bojovat o soběstačnost. Jsou dvě cesty k té soběstačnosti. Buď můžete zvolit vojenskou cestu, čili jinými slovy, co nám chybí, tak to zeberu sousedovi. Jo? A nebo je to hospodářská, že začnu makat na tom, abych to, co mě chybí, nějakým způsobem vybudoval, dobudoval, vyprodukoval. Jo? A nebo naopak snížím přebytečné položky. To znamená, v případě toho amerického programu tou přebytečnou položkou jsou lidi. Obě cesty vedou k soběstačnosti. Skupina BRICS na vojenskou cestu neměla k dispozici dost sil. Ta druhá skupina tuto cestu bohužel zvolila. To znamená, přestože vojenský přímý zásah nebyl možný kvůli jaderným zbraním, ale bylo možné organizovat vnitřní rozvrat v těch zemích a případně napadení okolními změnami. Takže byly vymyšleny barevné revoluce, případně organizovány atentáty v Ukrajině, Bělorusku, Turecku, Kazachstánu. A Aspen Institut vyškolil politiky v pobaltských zemích, Polsku, Slovensku, České republice, Rumunsku, Bulharsku, Maďarsku. No a podařilo se to v Ukrajině, nepodařily se atentáty v Bělorusku, v Turecku ani v Kazachstánu. Aspen Institut ovládl plně bobalské země, Polsko, Slovensko, Českou republiku, Rumunsko a už se jim to nepovedlo v Maďarsku a Bulharsku, aspoň mám pocit. No a přesto vznikla válka na Ukrajině, což je vlastně válka o suroviny. Cílem je porazit Sovětský svaz, nebo Rusko lépe řečeno, a převzít kontrolu nad jejich surovinovou základnou. Současně běží hospodářská cesta k soběstačnosti. Čili ta skupina BRICS, nebo respektive Rusko, nemělo dostatek potravy, nemělo dostatek průmyslu. Mluvíme se o roku 2008, 2009 a tak dále. Čili tam se v podstatě připustili nebo spustili program na zvýšení produkce, zvýšení soběstačnosti. My jsme
Do Slušovic přijela v roce 2012 generální ředitelka Vněš Ekonom Bank z Moskvy. Mám krátké ruky, přečetl bych vám jméno, ale nevidím to. A požádala nás, aby jsme jim pomohli s potravinovou soběstačností v Rusku. S tím, že Putin vyhlásil program na 10 let, že do 10 let by měli se dostat v potravinách do soběstačnost. A stanovili k tomu hraniční cenu ropy a zemního plynu, spodní hranici, pod kterou nepůjdou, a všechny peníze, které se prodají nad touto cenou, půjdou do této banky a tyto peníze se použijí na program, který by měl dosáhnout té potravinové soběstačnosti. Takže nás požádali, aby jsme jim na to udělali program, jak toho dosáhnout. Takže jsme s panem Čubou sepsali takovýto v podstatě, jak bych to nazval, zkušební projekt, zhruba pro milion obyvatel, jak by to mělo vypadat. Psal jsem to já, takže máte to z první ruky. A 28.10.2012 jsme jim to předali. Jo? Dál už jsme, jako nevím, jak to pokračovalo, ale faktem je, že před půl rokem prezident Putin vyhlásil, že dosáhli potravinové soběstačnosti. Takže těch 10 roků jim na to zřejmě stačilo. Tak to jenom tady k tomuto. No, na té druhé straně, jak říkám, přizpůsobit se menšímu množství surovin, které mají, se dá dosáhnout také snížením produkce a zmenšením množství počtu lidí. Jo? A to je bohužel program, který nad náma teďka běží. Tady je vidět, jak vypadá v podstatě vývoj hospodářství v porovnání Spojených států plus Evropská unie v porovnání se skupinou BRICS. Čili v roce 1992, když jsme se četli jednotlivé státy BRICSu, tak měli 16,5% podíl na světovém HDP, zatímco Spojené státy Evropská unie 43,2%. No a v roce 2022 už BRICS předběhl, měl 31,7%, zatímco Spojené státy z Evropskou unii už klesly na 30,4%. No, čili vidíte, že jedna skupina jde dolů a zatímco druhá skupina jde silně nahoru. Takže opět jsou dvě možnosti změny systému. Čili kdyby jsme jeli podle toho programu globálního resetu, tak všichni lidé budou sloužit jedné malé skupině vyvolených a těch sloužících bude stačit méně. Čili ten zbytek je určen likvidací. Pochopitelně tento systém se nám nelíbí, ale máme alternativu lokálního systému, kde je představa, že by všichni lidé i všichni státy, všichni byli na stejné úrovni a vzájemně bude sloužit společnosti každý jedinec podle svého nadání. Proč? Protože už nemusí dělat nutně tu práci, kterou převezmou stroje, zařízení, počítače a tak dále. Čili tento výsledek se dá dosáhnout, jakmile roboti a automaty převezmou veškerou nutnou práci. Do té doby bude přechodový stav a v rámci přechodového stavu bude postupné osamostatňování a rušení závislosti na vyšších kategoriích, čili zruší se systém kategorií států. Na úrovni státu se bude řešit změny hospodářského systému, odklon od spotřebního systému, vytáhnou se ze šuplíku patenty, předávat práce robotům, zavést digitální měnu a lidem dát základní nepodmíněný příjem. Řešit změnu státního řízení a politického systému, odpoutat se od majetkového systému a řešit užitečnost lidí. Směřování, na jakém základě to funguje. Dneska základem současné vládní politiky je nenávist, lež, zlo. Z negativních prvků vytvoříte jenom negativní výsledek. Je třeba stavět na pozitivních prvkech a pozitivním základu. Láska, moudrost, pravda, dobro. Dneska to zní skoro jako vtip, ale jsem o tom přesvědčený, že to tak funguje. Motivace.
Změní se význam motivačních faktorů. Čili faktory negativní, jako faktor existenční, faktor strachu, které lidi honí do práce nebo vůbec životu, tak ty půjdou do pozadí, stejně tak faktor neutrální, či faktor hmotné zainteresovanosti, a do popředí přijdou pozitivní faktory, jako faktor morálního ocenění, faktor seberealizace a faktor radosti z práce. Tak, příkladem je tady pan inženýr Jan Dejsek, jo? Kdyby ho motivovali peníze, tak bude dělat burzovního makléře a při jeho schopnostech by vydělával miliardy korun. No? On se ale realizuje ve svém podniku, má radost ze své práce, je na něj patřičně hrdý, přestože jde takzvaně proti proudu. Boje je s protivenstvím vlády, neochotou systému. Přestože mu to osobně nepřináší žádný mimořádný finanční benefit, přesto to hrdě tlačí dopředu. No a samozřejmě podobně jsou na tom všichni dnešní dobří zemědělci a vůbec ten potravinářský systém, který je silně tlačený dozadu. Takže příklady tady máme i z řady dalších oborů. Lokální systém, čili není to návrat k socialismu nebo komunismu. Proč? Protože ten základem tohoto systému byl kolektivismus, čili zájmy kolektivu byly nadřazeny zájmu jednotlivce. Lokální systém bude v řadě prvků podobný, ale bude zcela opačně založen na jednotlivci. Čili ani impérium, ani stát, ani národ, ani jakýkoliv jiný kolektiv. Lokální, to slovo lokální znamená, že bude nejdůležitější každá jednotlivá osoba. Charakteristiky lokálního systému, čili práci, v oblasti práce. Robot bude hlavní pracovní silou, člověk je hlavní tvůrčí silou. Podmínky, uplatnění individuality, otevírání příležitostí, rozvoj kreativity, obnovení morálky, hrdosti, cti a víry. Cíle, užitečnost, spravedlnost, svoboda, volnost. Podívejme se na jednotlivé položky. Uplatnění individuality. Vycházíme z toho, že každý člověk je jiný. Každý člověk má od Boha nějaké nadání v různé oblasti a v různé míře. A poprvé v historii lidstva může nový systém využít individualitu každého člověka bez výjimky. Součet odlišností všech jedinců má neuvěřitelně velkou sílu, která se dá využít ku prospěchu společnosti. Otevírání příležitostí. Člověk sám neví, co na něj platí, v čem je nejlepší. Systém musí umět vytvářet příležitosti, čili člověk si je musí vyzkoušet, aby objevil ten svůj talent. A není to vždycky obor, který se vyučí nebo vyštuduje. Antonín Dvořák by zůstal řezníkem, Karel Gott by zůstal elektrikářem, kdyby zůstali u svého. Ale ten talent jejich je natolik dotlačil do té své oblasti, že se prosadili. Ale to je silný talent. Je spousta menších talentů, které zůstanou uzavřené a nevyužité, protože zůstali dělat to, co se vyučili. Přestože je to třeba nebaví, nebo je to všelijaké, podávají tam průměrný, podprůměrný výkon, ale prostě zůstávají u té strany. Je potřeba vytvářet příležitosti k tomu, aby člověk svůj talent našel. No? Protože jedině tak podá ten nejlepší výkon a ten svůj talent může dodat. Rozvoj kreativity. Čili s tím, že každý člověk je jiný, je také svým způsobem nenahraditelný. Je nutné hledat a vytvářet podmínky pro rozvoj každého jedince. Jo? Čili tvůrčí činnost člověka bude nejdůležitější. Každý jedinec bude užitečný právě tou svojí jedinečností. Obnovení morálky, hrdosti, cti a víry. Tím, že každý člověk je a bude si uvědomovat, že je nezastupitelnou součástí té společnosti, tak z tohoto vědomí by se měla vytvořit jeho morálka, hrdost, čest a víra a snaha, povinnost maximálně využít svých darů. Já bych tady trošku odbočil a vrátil se trochu do minulosti. V JZD Slušovice jsme jeli tady podle těchto parametrů. A když my jsme hodně jezdili do zahraničí, prakticky
V JZD Slušovice byla podmínka, že každý člověk jednou za rok musí vyjet do ciziny. Nejméně jednou. Proto my jsme na to měli zvláštní oddělení, které skupovalo všechny možné zájezdy, které se dali pořídit, a naši lidi hodně cestovali ven. No a v těch letech, koncem těch 80. let, spousta lidí chtěla emigrovat, jo? A takové zájezdy byly příležitost. Takže celníci už si dělali vždycky sázky, kolik lidí se vrátí z toho autobusu, který tam vyjede, 50 lidí, vrátí se 20. Jo? Když vyjelo JZD Slušovice, vyjelo 50 lidí, vrátilo se 50. Proč? Protože byli hrdí na svůj podnik a nepotřebovali zůstávat v cizině. Mohli se realizovat doma. Jo? Tak to je jenom takový praktický příklad, že to funguje. Který dílek skládanky je nejdůležitější? Jo? Dokud nejsou všechny na svém místě, tak ten obraz není kompletní. Jediný dílek skládanky, když tam chybí, není kompletní. A jenom kompletní obraz je celý obraz, má celou hodnotu a má svůj výkon. Proto tedy každý dílek, každá osoba je tou nejdůležitější. No a reálná aplikace lokálního systému byla v JZD Slušovice, kde na úrovni podniku byl tento systém a byl orientován na jednotlivce. Taková příhoda. V roce 89 nás navštívil Jegor Ligačov, ideologický tajemník UVKSSS, čili v podstatě osoba číslo 2 v Sovětském svazu po Gorbačovovi. Tento člověk si důkladně prohlédl celé Slušovice, seznámil se se systémem a prohlásil, nikdy jsem nevěřil, že komunismus je možný a vy ho tu máte. No. No, nejzajímavější na tom bylo, že NATO se zavřel v hotelu, vylezl z tam až po 4 hodinách, zrušil celý svůj program a odjel dom. My jsme tomu dlouho nerozuměli, co se vlastně stalo, co jsme mu udělali chudákovi. Jo? Až asi před 5 nebo 6 lety jsme zjistili, že v Sovětském svazu bylo tajné zasedání nějakého toho jejich ústředního výboru a rozhodli o rozpuštění socialistického tábora. A ten Ligačov byl měsíc na to u nás. A naraz viděl, že se dá fungovat i jinak. Takže ho to natolik zdrblo, že prostě 4 hodiny nebyl stavu s nikým komunikovat. No, na druhou stranu jsme v témže roce měli jinou návštěvu, paní Shirley Temple-Blacková, velvyslankyně Spojených států. A ta přišla se skupinou asi 30 expertů, kteří pobývali v družstvu zhruba 10 dní. A jejich závěr byl takový, že jsou příliš dobří, mohli by ohrožovat americké zájmy, je třeba je zničit. Jo? A Spojené státy za podpory řady nových politiků tady toto provedli. Jo? Takže JZD Slušovice bylo s asistencí asi 320 policajtů obsazeno a tvrdě zlikvidováno. Takže lokální systém, tak jak jsem vám ho zde popsal, není teorie. Tento systém reálně fungoval v 80. letech minulého století v JZD Slušovice a s vynikajícími výsledky. Čili je stoprocentně proveditelný, není to žádné sci-fi. No, může fungovat. Takže když to zhrnu, člověk už není hlavní pracovní silou, peníze budou zrušeny, řídící pyramida bude zrušena. Takže toto jsou základní kameny, na kterých stojí, ale už padá současná nadnárodní moc. Čili toto je potřeba si natvrdo vypálit do paměti a s tímto na mysli řešit všechny problémy. Takže kdyby naše vláda měla toto na mysli, tak programy jako důchodová reforma, snižování zadluženosti státu, snižování počtu zaměstnanců ve státní správě, na poště a tak dál, se budou jevit jako podružné drobnosti.
Místo toho by se měla vláda zabývat základním nepodmíněným příjmem, dělat kroky ke zrušení kategorií státu, připravovat se na pád dolaru a zvyšování soběstačnosti země a další kroky vzhledem k budoucnosti. Ta nová epocha bude charakterizována těmito třemi prvky. Člověk bude soustředěný na každého jednotlivce, jeho talent s kladnou motivací, základní nepodmíněný příjem do doby, než budou peníze zcela zrušeny a samostatnost, vzájemná rovnost na úrovni státu, národu a nakonec i na úrovni jednotlivců. Tak, tímto končí ta moje přednáška a dovolil bych si vás pozvat na další přednášku, která bude pokračovat. Mám ji naplánovanou na Brno v 7. listopad. Kdo bude mít zájem, tak určitě pan Jan Dejsek nebo někdo má ty pozvánky k dispozici, vám je může poslat. Všichni budou vítáni. A budeme pokračovat vlastně k rozvětí tady této poslední věty, které jsem řekl. A jednotlivá témata budou asi tyto. Pád dolaru, zrušení kategorii státu, základní nepodmíněný příjem, zvyšování soběstačnosti a ty další kroky, pod kterými je změna ústavy a změna nového systému řízení státu. Takže děkuju za pozornost.